Čau Báro. Hodíče, hrajeme, to je super, že jo? Ty to nevíš. Co? Dneska je to bez lidí, dneska se jenom natáčí. Cože? No. Jak bez lidí, co to říkala? No, tak jdu se porývat. Vážně nejsou. Musíš hodně hezky makat dneska, jo? Aby to bylo kvalitní, lebo v neděli to bude ne. Hele Jardo, teď mi říkali, že nejsou diváci. Nejsou, ty to nevíš? Ne, nevím. Ty se to natáčí, ty to bude na dělaném YouTube. Jo, a kdy? Zítra.